My jsme se v těch prvních dvou přednáškách věnovali problematice toho, co to je filozofie a co vlastně filozofie může říci ke světu. To minulé téma byla otázka filozofie vědy, když jestli filozofie je nebo není věda, jestli může vědě něco přidávat, nebo jaký ten vztah vlastně je. A zůstala nám tam celá řada nedořešených otázek, protože jsme nakonec tady diskutovali více spolu než s vámi, takže ten program dnešní je takový, že bychom začali tady s tou diskuzní částí a potom se pomalu přesuneme k tomu tématu, které je vlastně v názvu našeho předmětu a budeme se věnovat filozofii informace. Předpokládám, že oba mý kolegové se vám pokusí ukázat svůj přístup k tomu, co to vlastně informace jsou, jakým způsobem je lze chápat a co to potom znamená pro celý další vývoj této strukturovaného myšlení. Debatu, kterou jsme tady minule vedli, tak jenom velmi stručně připomenu tu základní rovinu. Šlo o to, jestli filozofie je nebo není věda, jestli matematika je nebo není věda, jestli matematika spadá více do věd nebo více do filozofie, a jaký je vlastně vztah mezi filozofem a filozofií, jaký je vztah mezi vědcem a vědou, jaká je tam ta role té instituce, a nebo jestli vlastně ta instituce je jenom nějaký zcela umělý konstrukt, se kterým je možné potom nějakým způsobem sice operovat, ale vlastně nám reálně nic neříká. To je přirozená fotografie. Takže prostor pro vaše otázky, připomínky, minule nám tady toho spousta zůstala nevyřčená. Pokud máte adresné připomínky, tak se můžete asi ptát přímo, pokud by to byly takové obecnější otázky, tak samozřejmě asi se zapojí kdokoliv z nás na tu otázku. No tak já jako nevím, jestli se mi to podaří nějak sformulovat, ale tady byla zmíněna posledně teorie superstrun. Tak já jsem byl jednou na přednášce Jiřího Bigara, on jako říkal, že to zkoumal nebo zkoušel nějak jako číst teorii superstrun, ale že to je prostě tak strašně složité, že to nějak zdalo a že existuje nějakých, nevím jak to přesně říkal, přístupů, kterých je 10 na 500 to počítat, což je úplně jako největší číslo, které bych v životě viděl. Tak do jaké míry je jak kdyby ta teorie superstrun prostě nějaká verifikovatelná nebo falzifikovatelná věda a do jaké míry je to nějaká metafyzika? To je jeden z největších fyzikálních sporů teďka, jestli teorie strun je nějaký matematický konstrukt, který vlastně jako nic nepřináší, anebo jestli je to jako skutečně věc, která se dá experimentálně ověřit. O co jde? Jde o v tom základním přiblížení. První otázka je, kolik je vlastně prostorových dimenzí. Taková naše klasická zkušenost je, že se pohybujeme ve třech dimenzích a žádné další nevnímáme, nevidíme. A pak to máme žlutou složku časovou. Ukazuje se ale, že z různých důvodů by mohlo být výhodné počítat s tím, že těch dimenzí prostorových nejsou tři, ale že jich třeba 10, nebo že jich 14, 17, 20 několik. Těch přístupů je více. A proč vlastně děláme takovouhle obskurní věc? Ta motivace je dvojí. Buď může být fyzikální. Já jsem říkal, že vy ze střední školy znáte dva zákony, které pro sílu, které jsou si jako hodně podobné. Ten první je Coulombův zákon, ten vypadá nějak takhle. Důležité je, že je tam ten rozměr R na druhou. Že máme dva náboje, ty náboje se buď přitahují nebo odpuzují a ta síla klesá s druhou mocninou tak, jak se vzdalují a roste s druhou mocninou tak, jak se přitahují. Ten druhý zákon, který určitě znáte a který jsem tady psal i minule, tak ten se týká gravitačního působení. Že máme dvě tělesa, která jsou od sebe vzdálená nějakou vzdálenost R a to gravitační působení zase roste nebo klesá s tou druhou mocninou. Ta druhá mocnina je velmi důležitá, protože nám něco říká o tom, jak ten prostor vypadá. Říká se, že to R je obecně na n tou, s tím, že na n minus první, s tím, že to n vyjadřuje počet dimenzí v prostoru. A to, co se fyzikálně teďka jako snažíme ukázat, je, jestli tady náhodou nemůžeme dopsat nějaký další člen, kde by to R bylo v nějaké vyšší mocnině. A snažíme se tedy jako měřit vždycky gravitační sílu a zkoumat, jak to vlastně je.
jestli tam skutečně nějaký ten další hypotetický člen můžeme přidat. To je to experimentální ověřování, o kterém jste mluvil. Zatím se nic takového nepodařilo naměřit a jsou vážné pochybnosti o tom, jestli vůbec nikdy budeme mít technologie na to, abychom to skutečně naměřili. No a ta teorie strun se potom snaží ukázat nebo najít nějaký matematický aparát, který by pomocí těch více prostorů umožňoval sjednotit různé fyzikální teorie, jako je teorie pole a teorie kvantová a gravitační do nějakého jednoho matematického balíčku, protože dneska je to tak, že máme jakousi kvantovou oblast, pak máme gravitační oblast a některé problémy, které tam jsou, tak se nacházejí někde na pomezí obou dvou, typicky problematika černých děr, a protože ty teorie jsou vlastně jako nekompatibilní. Takže my si v jedné teorii můžeme vymyslet, jak černá díra vypadá, a z druhé teorie zjistíme, že taková teorie nebo že taková černá díra být nemůže. Z teorie gravitace nám vyplývá, že mohou existovat černé díry a bílé díry, a z kvantové teorie víme, že žádné bílé díry existovat nemohou. A podobně. To znamená, že ta teorie strun se snaží najít nějaký jednotící matematický aparát, který by tady ty dvě teorie dal dohromady. Zeptat, v případě, že by tato teorie byla vlastně platná a ukázalo se, že dobře popisuje ten svět, potom by třeba padl takový ten model Bohrova atomu, který vlastně vidí tu realitu jako v podstatě v určitých bodech, které jsou v pohybu kolem sebe, ale byly by to teda ty struny. V tom smyslu, že by už tento model se nedal používat vlastně v výuce fyziky. Je to tak, že každá, no v přírodních vědách to většinou funguje tak, že ta nová teorie nepřekonává tu starou, v tom slova smyslu, že by se na tu starou úplně zapomnělo. Ale je to tak, že vždycky ta stará popisuje nějakou tříd problémů s velmi dobrým přiblížením a ta nová toho umí ještě víc. Že klasická newtonovská fyzika, všichni umíme spočítat dráhu jako rychlost krát čas a funguje to, pokud se nepohybujete strašně rychle, tak to funguje velmi pěkně. A většina z nás prostě rychlostmi blízkými, rychlostí světla neběhá, nepohybuje se, takže prostě na střední škole, na základní škole má smysl uvažovat tady o tomhle. Pokud budete dělat něco v kosmickém výzkumu nebo v oblasti fyziky mikrosvěta, tak prostě potřebujete něco lepšího, potřebujete tam dodat člen, který vám provede nějakou opravu. U té teorie strun je to složité, že tam se ukazuje, že ty další dimenze vlastně jako nevypadají tak úplně jako ty naše dimenze, že jsou nějaké jako menší nebo zakroucené, že tam neplatí klasická euklidovská, respektive minkovského geometrie, takže to je jako mnohem složitější. Pro 99,9999% těch jevů, se kterým se setkáváme, tak ty stávající teorie budou stále velmi dobře vyhovovat, takže se budou učit, bude se s nimi pracovat jako doposud. Klasicky, že jo, inženýři nikdy nepotřebují teorie relativity, co by s ní jako dělali, že ten most se nikdy jako nebude pohybovat nějak rychle. Nepotřebují kvantovou mechaniku, pokud nepočítají nějakou velmi zvláštní věc v materiálech, ale... No ne, právě, že když se počítají třeba ty optické kabely... Ale optické kabely, jasně, tam je to. To je jako zvláštní příklad, já jsem jako měl na mysli inženýra, který staví most, silnici, no. Že jo, pokud budete mít nějakou mikroelektronickou součást optický kabel, tak tam samozřejmě tu kvantovou mechaniku prostě budete používat běžně, protože tam pracujete s rozměry, které jsou srovnatelné třeba s rozměry atomu nebo molekul. A můžu se zeptat, jaký je základní rozdíl teda mezi tou teorií superstrun a teorií membrán? Jestli se to jako nějak spíš doplňuje, nebo je to nějaký vyšší stupeň? To je složité, každý vám řekne něco jiného. Je to, takže teorie membrán se spíš věnuje tomu, jak vypadá ten náš prostoročas, a teorie strun se spíš věnuje tomu, jak vypadají ty objekty v tom prostoročasu. Ale ty věci se jako navzájem hodně ovlivňují a překrývají, takže se na to jako nedá úplně jednoduše takto odpovědět. Ani já jako nejsem profesí zaměřený na superstruny a tady tu pokročilou teorii gravitace, ale a ty věci spolu souvisí a to si spíš sledujeme tu jednu částici, nějaký jeden objekt, kde si díváme, jak je to s její vlnovou délkou, hybností energií, anebo jestli se snažíme dívat na ten svět jako v nějakých makroskopičtějších hlediscích. A jedno se dá obecně vyvodit z toho druhého, ale tím, jak je tam tolik těch dimenzí, tak protože u toho používám derivování, integrování, tak
nám tam vyskáče strašně moc konstant a ty konstanty pak nějakým způsobem interpretujeme a v tom se potom liší ty jednotlivé přístupy. Já myslím, že ta otázka od kolegy byla velmi dobrá, protože to se dá vstáhnout i na ten problém, o kterém se bavíme, i na ten problém informační vědy. Protože teorie strun, jak už je postavený ten název, to je vlastně z angličtiny, že jo, theory of strings, tak ta struna to je v podstatě jakási vědecká metafora. Strunu nikdo neviděl. Existuje nějaký matematický model, který popisuje jisté vlastnosti té struny jako nějakého jednorozměrného bodu nebo objektu, který vibruje, který vlastně může mít různé vlastnosti. Podobně i s informací můžeme pracovat jako s nějakou metaforou, protože když si řeknete informace, tak to taky nikdo nikdy neviděl. Jo, buď máme slovo, nebo máme nějaký objekt, živej, neživej, jako informace je jistá forma abstrakce, která pracuje s jistými vlastnostmi, buď teda abstrahuje, to znamená ty konkrétní vlastnosti si nevšímá a snaží se vnímat nějaké obecniny, to, co informace má ve všech případech, nebo vytváří různé definice, a k tomu se možná dneska dostaneme, vytváří různé definice, jak s tím pojmem informace v daném kontextu pracovat. A taky může být otázka, tak co s informační vědou? Je to věda, když vlastně informace je v podstatě pojem pro téměř cokoliv a ty definice se můžou různit, nebo je to nějaká metafyzika? Je to práce s nějakými ideálními pojmy, podobně jako matematika, když pracuje s nějakými ideálními výrazy nebo termíny. Takže jako tohle je problém, který vlastně musí ty vědy toho 20. století řešit výrazněji než ty vědy předtím, protože my jsme si vlastně říkali, že to vývojové hledisko v rámci vědeckého poznání, že věda vychází z nějakého obyčejného poznání, z nějaké obyčejné zkušenosti, a to 20. století vlastně ukázalo, že možná i díky technice se dostáváme do takové roviny skutečnosti, která už s tou běžnou zkušeností nemá téměř nic společného. Že už ta běžná zkušenost toho pohybu nebo toho života v třírozměrném světě není úplná. A tím pádem se dostáváme jako kdyby za ty hranice té běžné zkušenosti, takže možná klasický tradiční filozof by řekl, že to ta metafyzika je. Že už nevycházíme z té běžné zkušenosti, ale je to nějaké modelování nějakého světa, ideálního, pojmového, abstraktního. Věcí, které jsou za naším smyslovým vnímáním, čili v podstatě jo, to je ta metafyzika, že je za fyzickým, čili smyslově vnímatelným, a tudíž vlastně by se dalo říci, že takováhle fyzika dneska už možná je tak trochu metafyzika. No a já bych to určitě nevnímal jako negativu. Jo? Když jsme se tady bavili o nějakém pozitivistickém nebo novou pozitivistickém přístupu, tak oni právě měli snahu všechny ty metafyzické teorie nebo všechny metafyzické teze z té vědy prostě vyhodit ven. Že oni se vrátili oknem právě v podobě té fyziky 20. a 21. století. Takže my to jako nemůžeme takhle povyhazovat, protože i ty metafyzické otázky v těch přírodních vědách jsou jednak velmi zajímavé a jednak možná velmi důležité pro to, co vnímáme a co rozumíme tím pojmem skutečnost nebo realita. To je docela zajímavé se podívat na to, že vlastně fyzika se jednou běžně říká, že se díváme na atomy nebo že se díváme do vzdálených galaxií, ale v čem je přiměřenost toho pojmu dívat se někam do něčeho? Běžným okem vidíme setinu milimetru, jako víc úplně ne. Najednou se díváme na 10 na minus 10 metrů a díváme se pomocí nějakých věcí, které jsou někde na pomezí toho klasického a kvantového světa. Že? My vidíme pak ten reálný obraz, ale dotýkáme se kvantově těch velmi malých částic atomů nebo těch struktur. Tam díváme se Hubbleovým teleskopem do vesmíru, ale zase není to už ta úplně bezprostřední skutečnost. A je otázka, jestliže fyzika se tradičně jako vnímala tak, že to je to, co těmi smysly můžeme objektivně zkoumat, vnímat, to jsou ty informace, které se k nám dostávají čistě empiricky, tak jestli tady to dívání se skrze různé přístroje, jestli to náhodou nějakým způsobem nerozostřuje, neproblematizuje, jestli vlastně to, jakou my máme představu o tom, že vypadá ta látka, že jo, všichni znamená, nebo
asi znáte takové ty obrázky těch zvlněných struktur, jak vypadají ty mikroprocesory a tak, tak jestli to jako je skutečně adekvátní výpověď, anebo jestli je to zase nějaká metafora, něco, co stojí za tou fyzikou ve smyslu toho běžného smyslového poznání, anebo jestli to, že prostě si nasazujeme různé brýle na blízko a na dálku, tak jestli to naše smyslové poznání jenom jako nepatrně posouvá a vylepšuje, tak jako když já mám na sobě brýle a asi bychom těžko řekli, že tam kolega Štířík je nějaký metafyzický objekt, když ho bez brýlí budu vidět už jako velmi neostře a rozmazaně. No, ještě jsem chtěl říci, že třeba současná kosmologie míněno jako fyziku, pod disciplínu fyziky se zabývá třeba počátkem vesmíru, tedy jak vesmír vznikl. A to jsou otázky, které kdysi byly výsostně metafyzické a myslím si, že i ta kosmologie, když počítá s určitými výpočty, matematickými modely, tak nakonec se dostává k těm řešením, které měla kdysi tradiční metafyzika, tradiční kosmologie ve smyslu filozofie přírody. Jo, jestli ten vesmír tady trvá od věčnosti, nebo vznikl v čase nebo s časem, jestli třeba není cyklický, že se stále opakuje jeho zrod a zánik a tak podobně. A to jsou vlastně velmi staré modely a dnešní vlastně fyzika se k ním také navrací. Třeba se zajímavé, že dlouho se za kosmologii fyzikální udělovaly Nobelovy ceny. Takže prostě za rozpínání vesmíru nebo studium vesmíru ve velmi raných fázích jste prostě Nobelovku nedostali, protože velká část té odborné komunity se na to dívala velmi dlouho, hodně skrz prsty, protože v tom právě viděla více tu filozofii, snahu napsat si nějakou rovnici, jak ji filozoficky interpretovat, než tu klasickou tvrdou vědu, aby tam takové ty připomínky s tím, tak teď nám ukažte jako experimenty a teď nám to tady jako zopakujte, až to překonujete, neodexperimentujete, velký třesk. Prostě jak byste to dělali. Takže to jsou jako věci, které se relativně dlouho vyvíjely a relativně dlouho i té vědecké komunitě trvalo, než za kosmologii začal udělovat Nobelovy ceny a těch Nobelových cen za kosmologii jako skutečně pomalu. Tady jestli máte další otázku. Dnešní téma se jmenuje filozofie informace a jak jsem říkal, tam je ta problematika ve dvou takových liních. Jednak hledáme odpověď na to, co je informace a jaká je povaha informačních věd, to se od toho odvíjí. A jednak tedy používáme metody informačních věd k řešení filozofických problémů. Já bych se dneska chtěl zamyslet nad tím, co je ta informace. Je to velmi důležitý pojem pro naši vědu. Řekl bych, že je to pojem vlastně stěžejní, že informační věda je v podstatě se odvíjí od toho, jak si definujeme ten pojem. Je to náš základní pojem. A je velice zajímavé, že v té informační vědě neexistuje na to jednoznačné stanovisko, že existují různé definice a ty definice se od sebe velmi liší, někdy třeba se přibližují, když je použito různých slov. A my vlastně tedy nemáme v informační vědě tento pojem jako nějaký vzorec napsaný, který by rozřešil tady tu problematiku našeho pojmu. Třeba ve fyzice je to trošku jiná ta situace, tam třeba je ta teorie relativity poměrně jednoznačně zapsána pomocí matematických formulí, tady vlastně nic takového nemáme. Přesto můžeme s tím naložit různým způsobem. Jak my se díváme na informaci, tak budeme chápat informační vědu. Proto my tedy můžeme buď ten pojem úplně odříznout.
nějaká z nich bude přijata. Já bych se pokusil o takovou definici, kterou jsem si pracovně vytvořil. Samozřejmě ne, není to tak, že bych vlastně si myslel, že žádná jiná definice možná není, ale je to něco, co reprezentuje můj názor. Strašně ještě těm definicím informace, ony existují v zásadě dvě možnosti, jak definovat informaci, a jednak je to z hlediska ontologie nebo metafyziky, pak máme velmi široký pojem. Chápeme informaci buď jako strukturu, nebo uspořádanost, nebo míru organizovanosti systému a podobně. Týká se to reality jako takové, nebo přinejmenším té hmotné reality, že vlastně nacházíme v ní nějaký řád, nějakou uspořádanost, nějakou míru určitosti. A druhé hledisko je hledisko epistemologické, kde vztahujeme ten pojem k pojmu poznání. A tady to už se blíží lépe té naší informační vědě. Tady je informace definována většinou jako zpráva nebo jako význam zprávy, obsah sdělení, něco, co rozšiřuje poznání někoho a podobně. A samozřejmě těch definic je celá řada, ale tak mají takovýhle zhruba takovouhle podobu. To, co si myslím, že by měla být definice pro informační vědu, tak je to z hlediska epistemologického, protože informační vědu zajímá vlastně pohyb poznání. Nemůžeme se jako metafyzika zabývat vůbec strukturovaností světa, ale spíše tím, jak my ten svět poznáváme a jak je vlastně poznatelný. A ta informace potom je něco, co můžeme chápat jako určité spojení mezi tím, co je poznáváno, tedy tím okolním vnějším objektivním světem, či objekty, a potom tím poznávajícím subjektem, tedy někým, kdo poznává. V našem případě zase budeme mluvit o člověku, nebudeme zasahovat jakoby šířeji. Samozřejmě můžeme říci, že i živočichové poznávají, možná i rostliny poznávají, ale zde mluvíme o lidském subjektu. Že pro mě se ta definice rozpadla do takových podmínek, jsou to takzvané nutné podmínky, které znamenají, že nutná podmínka je taková, že pokud nastane jev, tedy to, co je podmíněno, pokud nastane, tak je zřejmé, že nastala i ta podmínka. Pak existují ještě takzvané postačující podmínky, ty jsou obráceně, pokud nastane podmínka, tak zaručeně nastává jev. A potom je podmínka nutná postačující, která vlastně jde oběma směry. No, jev znamená podmínku, podmínka znamená jev. No, jsou to implikace a potom ekvivalence. Tyto podmínky jsou podmínkami nutnými a dohromady tvoří podmínku postačující. Takže když se tady podíváte, máme tu čtyři objektivní kritéria a čtyři subjektivní kritéria. Pokud nastanou, tak můžeme říci ano, to je informace. To je nastala informace. Tak. Budu to vysvětlovat na takových situacích. Představme si, že jsme jeskyni. Bez světla, bez svítilny. A je tam jeskyní tma. Máme v tuto chvíli nějakou informaci vizuální? Určitě se nám zdá, že vidíme nějaké černo před očima. No, nevidíme nic, ale určitě černou barvu. S
slepý člověk třeba nevidí vůbec nic, ani když proudí k němu světlo a nevidí černě, pokud je od narození slepý, ale prostě nevidí nic. Tady jde o to, jestli to nic, to něco nejsoucí, protože tma je vlastně nedostatek světla, jestli to může být informací. Já se domnívám, že v přímém slova smyslu nikoliv, že ta informace je vždy něčím jsoucím. Vždycky je to nějaký třeba obraz něčeho, který se k nám dostává za pomocí světla, ale nedostatek něčeho jako toho světla nebo tak není informací sám o sobě. I když samozřejmě v jistých ohledech může být informativní, protože my když třeba jsme v přírodě a teď najednou všechno utichne. Najednou se nám nedostává zvuku a zdá se nám to podezřelé. Tak to něco značí. Co to značí? No, může to značit třeba, že se blíží bouře. Jo? To znáte, to pořekadlo bylo ticho před bouří. Ale takže je tam vlastně jakoby nějaké nic, které je pro nás informativní. Ale já si myslím, že je to pouze v nepřímém slova smyslu, protože to je vlastně jaksi odvozeno od něčeho, co je soucí. My vlastně ten pojem od nicoty nebo tmy nebo ticha odvozujeme od reálných věcí, tedy od světla, od zvuku a tak podobně. Je to tedy nějaký odvozený pojem, který my máme, a ten je také soucí. Takže můžeme shrnout, že informace vždycky něco je, jo? Ale teď nás bude zajímat, čím ta informace je, a to se to rozvineme v dalších podmínkách. Zase můžeme takovou, tady je tedy, že je něčím, vždy je něčím, pokud není něco, je to pro nás informací, tak to máme odvozeno od toho, co je, co očekáváme, že má být, ale v podstatě nenastává. Další věc je, že můžeme dostat takovýhle zápis a co to tedy je? Je to něco, určitě to něco je, ale je to informace. Zase přímo to informací není, protože to nedává smysl. Neznamená to nic, není to nic smysluplného. Samozřejmě nepřímo my můžeme říci, ano, je to vygenerováno pomocí nějakých náhodných ťukání do klávesnice nebo podobně, nebo autor používá nějakého neznámého jazyka a podobně. Ale v tom smyslu, jakém uvažujeme jako o přímé informovanosti, tak to informací není. A proč to není informací? No, protože to nemá žádnou pořádnou, tedy nějakou strukturu to samozřejmě má, ale nemá to nějakou uspořádanost ve smyslu určitého kódu, jakým je třeba přirozený jazyk. Takže tady musíme také stanovit podmínku správné uspořádanosti těch dat, nebo toho, co je dané, toho, co je objektivní. Musíme mít určitý řád, aby to pro nás mohlo být informativní. Tak, další podmínka. My máme větu, podívejte se na ní, která z hlediska češtiny je správně napsaná, ale z hlediska významu je zřejmě naprosto nesmyslná, protože prostě nezděluje nic smysluplného. To nedává to smysl. Tady vidíme, že my můžeme mít jednak správně napsanou, správně uspořádanou větu, která nám nedává žádný smysl. Tady musíme tak
také uvažovat o tom, že je potřeba, aby to, co je správně uspořádané, bylo také smysluplné, tedy aby to odkazovalo k něčemu jinému a mělo nějaký význam. Takže informace také žaduje tu smysluplnost. Tady mám napsáno aboutness, čili aby byla o něčem. Aby byla o něčem. Další situace, máme dvě věty. Václav Havel je český prezident, 2 a 2 je 5. My máme tady dvě věty, které jsou zjevně nepravdivé a každá trošku jiným způsobem. Ta první věta je nepravdivá proto, že Václav Havel už není českým prezidentem. Nicméně v určitém časovém úseku, v době od roku 1993 až do roku 2002, myslím, by byla pravdivá. No, není to věta, která je nutně nepravdivá, ale nepravdivá pouze na hodile s ohledem na časový okamžik, ve kterém ji čteme. Druhá věta je nepravdivá nutně. Ta je nepravdivá analyticky, protože prostě nemůže existovat takový svět, ve kterém by ta věta byla pravdivá, jo? Když skutečně víme, co označuje 2, co označuje 5. Tak je to, co není pravda informací. No, když si přijmeme takovou tradiční představu, že informace je něčím, co nás mění naši obraz svět, náš obraz světa a my díky tomu se něco dozvídáme, něco nového víme, tak informací není něco, co není pravdivé, protože my vlastně na základě toho nedospíváme k žádnému poznatku o světě, respektive dospíváme poznatku, který není pravdivý a který vlastně nějaké reprezentaci, která neodpovídá tomu světu. Jo? Takže já si myslím, že i pravdivost je potřeba k tomu, aby se dalo hovořit o informaci. Tady ty tuším čtyři podmínky jsou podmínky objektivní. Objektivní v tom smyslu, že jsou na straně toho objektu, tedy těch vnějších věcí. Pokud máme nějakou větu, tak je buď pravdivá nebo nepravdivá, to je vlastnost té věty. Jo? Nebo máme větu, která je smysluplná, je to zase její vlastnost. Je správně uspořádaná. Takže je to něco, co je objektivní, co je na straně toho poznávaného světa. Když my uvažujeme o straně toho subjektu, tak máme další podmínky. Jednak tady vidíte ten vtip, že odpovídá někdo vzduchoplavci na otázku, kde je, tak že je v balonu, tak je to sdělení, které je pravdivé samozřejmě, ale není pro toho vzduchoplavce ničím novým. No? To není něco, co by on nevěděl sám, proto se na to zřejmě neptal, ptal se na něco jiného. Tedy je něco, co je opakované, co nepřináší nic nového informaci. Já myslím také, že ne, že vlastně informace je informací, když přináší něco nového, když ten poznatek vzniká nový. Nový poznatek. Ještě jiná podmínka je taková, že jak jsem hovořil o té otázce, tak odpověď, která se mi dostává, tak by měla být odpověď na tu danou otázku, nikoliv na něco jiného. A v tu chvíli mluvíme takzvané relevanci. Když tady vidíte to vyprávění Švejkovo, kde ten klempíř Pokorný sděluje věci, které
vlastně to, na co se ho ostatní ptají, tak zjevně poskytuje nerelevantní odpovědi. Relevance znamená v podstatě velmi jednoduše, že dostanu odpověď na otázku, kterou jsem položil. Když pokládám otázku, dostanu odpověď úplně na něco jiného, tak je to zjevně odpověď nerelevantní. Ta relevance, domnívám se, je také hodnota, která je na straně toho subjektu. Proč je to na straně subjektu, ještě vysvětlím. I ta novost. No, protože jak se subjekty liší, jo, my lidé se lišíme, tak se liší i ta novost nebo relevance pro nás. No, někdo něco třeba ví a potom nějaké sdělení pro něho není nové, ale jiný člověk to neví. A pro něho to nové je, čili je to subjektivní, záleží to na stavu subjektu. Stejně to s relevancí. Někdo se ptá na něco a dostane odpověď, na kterou se vlastně neptal, ale pro někoho jiného je to vlastně odpověď na otázku, protože se chtěl zeptat. No, proto je to subjektivní. Relevance. Tak, a poslední situace. Představte si zase tu situaci s tím balónem. Tady dostává vzduchoplavec odpověď přísně technickou, která všem nějakým způsobem nedokáže něm vyvolat znalost té věci. I když je pravdivá, i když je nová, i když je relevantní, protože na to se skutečně ptá, tak odpovědí to není to odpovědí, která by byla pro něho užitečná, použitelná pro tu situaci, protože mu jaksi nic neříkají ta čísla. Takže tady bychom ještě stanovili podmínku té užitečnosti nebo použitelnosti toho sdělení, abychom mohli hovořit o informaci. Tak, když to mám shrnout, tak máme tu 7 podmínek a 4 z nich jsou ze strany toho subjektu, teda objektu, 3 jsou ze strany subjektu. Informace je něčím soucím, je to, co je něčím, co je správně uspořádané, něčím, co je smysluplné, co je pravdivé a z hlediska subjektu, co přináší nový poznatek, co je relevantní vzhledem k otázce, co je použitelné. Tak, to je asi takový můj návrh definice informace, která by mohla být používána v informační vědě. Já jenom řeknu, že podle tohoto návrhu se velmi dobře uvažuje o informační etice, tedy o nějakém jednání, ke kterému dochází, když používáme nějakým způsobem informace, protože v podstatě my můžeme říci, že stanovit dvě taková základní pravidla, nebo jedno takové základní pravidlo, záleží na tom, z jakého hlediska to bereme. Můžeme říci, že správné je takové informační jednání, které je zaměřeno na získávání, uchovávání a šíření informací. A teďka v tomto smyslu. A nesprávné je takové jednání, které je proti tomu opačné, tedy které je zaměřeno na získávání, uchovávání a zpracovávání neinformací, tedy toho, co nesplňuje tady tyto podmínky. Mohl bych to i na příkladech ukázat. No, když vy prostě vysíláte sdělení, které nemůže někdo využít, jo, ale vy to víte, ale přesto mu je poskytujete, tak nejednáte správně. Špatný, špatný
fungování, když vy poskytujete odpověď na něco, na co se nikdo neptá. No, někdo se vás na něco ptá, chce od vás odpověď, vy mu odpovíte úplně na něco jiného, tak je to nesprávné. Nesprávné je také redundance, že se prostě do něčeho něco vlévá neustále a ten člověk už to dávno ví a my mu pořád vlastně něco připomínáme. Pravdivost, tak to je vlastně takové zcela elementární, že se nemá lhát, takže by se měla mluvit pravda, nikoli v tom smyslu, že se musí mluvit pravda, ale neměla by se říkat lež. Smysluplnost, to je také jasné, tak sdělení, která nedávají smysl, jsou také zbytečná forma. Nesprávná uspořádanost věci je také vlastně věc, která nepřináší informaci. Takže my vlastně na základě tady tohodle pojetí můžeme docela dobře nastavit informační etiku. Tak a to je pro dnešek všechno. Ono to bylo docela dlouhé a dal bych vám tedy prostor k vašim otázkám. Nebo ještě bude přednášet Marek a potom budou otázky. Dobře. Tak děkuji. Děkujeme. Já když teda budu mluvit o informaci, nebo spíš to bude formou takových otázek a zamýšlení, co informace, tak budu mít trošku odlišný přístup, než má Jirka. Já nebudu mít ani tak ten přístup přísně informačně vědecký nebo informačně vědní, spíš to bude takové filozofické zamýšlení nad tím, co ta informace je. Jirka vlastně nastínil tady ty dvě možnosti, jak se na informaci dívat v informačních vědách. My teda vycházíme z té metafyziky, nebo já bych možná použil to slovo ontologie, to znamená informaci vnímáme jako nějakou vlastnost reálného světa. Teď samozřejmě je problém s tím, co to je reálný svět, že jestli tam patří ten ideální, nebo jen ten, který je nezávislý na člověku. To zatím jako necháme bokem, k tomu možná se dostaneme příště, když budeme mluvit o informační ontologii, nebo když budeme mluvit o poznání. A pak je tady to hledisko epistemologické nebo gnoseologické, to znamená to hledisko zvyšování poznání informace jako něco, co se účastní nějakého procesu, který ve výsledku přináší nějaké nové poznání skutečnosti. Tam možná bych se asi odlišoval od toho pojetí Jirkova, ale ještě předtím, než řeknu nějaké vlastní otázky nebo vlastní zamýšlení nad tím, co je to informace, tak bych se možná vrátil k takovému rozdělení, které asi znáte, nebo takový pokus o charakterizaci informace, který uvádí Jiří Cejpek v té své knížce Informace, komunikace a myšlení. On tam má takové čtyři základní přístupy, skrze které se můžeme nějakým způsobem přiblížit k tomu, co to je informace. A už na těch čtyřech přístupech je vlastně vidět, že to úplně jednoduché není. Že pokud chceme pro informační vědu vytvořit nějaký prostor, definiční prostor, s kterým budeme pracovat, tak je to vlastně velmi problematické. A když si uděláme nějaké metodologické zjednodušení, což je například to, co chápu v rámci toho Jirkova přístupu, tak je vždycky dobré myslet na to, že je to zjednodušení. Že to není jako kdyby nějaké absolutní hledisko, ale že to zjednodušení se dělá právě proto, protože chceme s tím pojmem například vědecky pracovat nebo získat nějakou konkrétní odpověď na otázku. Když máme teda toho Cejpka ty čtyři přístupy, tak já teď nevím, jestli budu přesně sledovat to pořadí, jak to má vypsané on, ale jeden z těch jeho významů je, že informace je něco, co nám vyjadřuje různorodost živých a neživých systémech, živých a neživých objektech nebo ve sféře života a neživých struktur. A to je velmi důležité, protože to bychom mohli charakterizovat právě jako něco, co vychází z toho ontologického přístupu. Protože my víme, že máme tady objekty nejenom přirozené, nejenom to, co vzniká v rámci přírody, ale máme i něco, co vytváříme sami. A tam ten prvek vlastně té uspořádanosti, respektive té různorodosti, je výsledkem nějaké lidské aktivity. A to je zase to, co souvisí, jak říkal Jirka, s tou informační etikou. Jakým způsobem máme vytvářet jisté objekty jako lidské produkty,
A do jaké míry se ta různorodost těch objektů dá vyjádřit, do jaké míry je možná eticky správná. Takže to je první taková sada problémů, se kterými se můžeme setkat. Samozřejmě ta různorodost je zase velmi takový vágní pojem, co to je, protože my víme, že i věci, které jsou v rámci nějaké jedné množiny předmětů, já nevím, židle. Teď se podíváme na ty dřevěné židle, které tady jsou, tak řeknete, že ty židle jsou stejné. Jako jednotky v rámci nějaké množiny nebo nějaké skupiny to můžeme zjednodušit a říct, že jsou stejné. Jenže když se podíváte jako lépe, detailněji, tak vlastně zjistíte, že ta židla je každá jiná. No, někde je nějaká skvrnka, někde je zaschla žvíkačka, někde to opotřebování toho materiálu je trošku větší. Takže ta různorodost do jisté míry, když se na to podíváme tím zoomem největším, tak je absolutní. My vlastně nemáme objekt, který by byl identický s nějakým jiným objektem. Pak je otázka, co s tou charakteristikou. Když informace je vyjádřením nějaké různorodosti, tak je to vlastně absolutní kategorie, s kterou nelze moc pracovat, protože jakékoliv individuum nebo individuální objekt je vlastně nezávislý a odlišný od jakéhokoliv jiného objektu. Pak je otázka, nakolik můžeme vlastně s tím pojmem pracovat. Gregory Bateson, psycholog a kybernetik, kdysi formuloval takovou charakteristiku, vlastní charakteristiku toho, co je informace. A vychází to právě z toho pojetí různorodosti živých a neživých systémů, ale on to právě posunul do té roviny poznání, když řekl, že informace je to, co umožňuje vnímat rozdíly. A to už je jako kdyby ten prvek toho lidského poznání. A ono to vlastně zase vychází z takového filozofického přístupu, jakým způsobem poznáváme svět. Možná bychom se dostali až někam ke Kantovi, který když pracuje s pojmem prostor a čas, tak to je vlastně nefyzikální pojetí. On říká, že prostor a čas nejsou ani tak vlastnosti toho vnějšího světa, toho fyzikálního světa, ale jsou to nějaké možnosti lidského poznávání nebo lidské, dneska to řekneme, psychiky, kdy si vlastně tu realitu musíme nějakým způsobem strukturovat, uspořádávat, abychom se v ní nestratili, abychom se v ní nerozplynuli. Já teď použiju ten příklad, který uvedl Michal, když si sundá brýle a uvidí Petra Škyříka rozmazaného, tak ho uvidí jinak a bude méně uspořádaný, proto vnímání. A Kant vlastně říká tohle, my potřebujeme to prostorové a časové hledisko právě proto, abychom se v té realitě dokázali vyznat. Když si představíte, a teď to bude trošku náročný myšlenkový experiment, když si představíte, jak byste vnímali ten obrázek, který vidíte teď vlastníma očima, kdybyste ho vnímali tak, že vlastně ten pojem prostor zrušíte, že ho vymažete. To znamená, nebude vpředu, vzadu, doprava, doleva, uvidíte jenom prostě nějaké barevné plochy. Jako kdybyste se dívali na nějaký impresionistický obraz. Jako ta třírozměrná perspektiva se zruší, vidíte jenom barevné plochy, dokonce i ty hranice mezi těmi plochami nejsou jako kdyby jasné. Je to všechno rozestřené. V takové realitě bychom asi měli velmi velký problém se orientovat a pravděpodobně bychom nepřežili. Když se blíží nějaká žlutá nebo žlutočerná skvrna, tak je užitečné vnímat její hranice, protože může to být ten tiger, který vás sežere. Takže evolučně jako je důležité vnášet nějakou uspořádanost do toho, co vnímáme. A schopnost vnímat právě ty rozdíly, ty hranice, a můžou to být hranice prostorové, hranice časové, vlastně vytváří to, čemu Bateson říká informace. Jako bez těch rozdílů, kdybychom vnímali vlastně objekty bez rozdílů, tak je nevnímáme jako objekty v množném čísle, jako předměty, jako věci, ale byla by to nějaká jednolitá, homogenní realita, o které bychom vlastně nemohli říct nic, jenomže existují. Druhý přístup nebo význam toho slova informace je charakteristika informace jako nějaké uspořádanosti, o čem Jirka vlastně taky říkal. A tohle je velmi problematické zase právě proto, že ten pojem uspořádanosti nebo řádu nebo struktury je zase spíš pojmem nebo představou filozofickou než přírodovědeckou. Když si vezmete dějiny biologie, tak to 20. století je zase specifické, nebo konec 19. století a
20. století je specifické, že ten pojem uspořádanosti jako jistého řádu, který se objevil v genetice, byl taky, jak říkal Michal, v kosmologii byl problém dávat ty Nobelové ceny, tak tohle byl taky velký problém, protože když pracujete s představou nějakých molekul, tak se to dá jako hezky počítat, jo? Vy počítáte nějaké chemické reakce a víte, co vám vznikne, jak se syntetizuje nějaký protein nebo nějaká bílkovina. Když to u těch živých organismů je to složitější, protože ta uspořádanost má jako více těch úrovní, více řádů nebo více stupňů. A teď byla otázka, když zkoumáme nějakého nositele dědičnosti, o kterém mluvil Mendel a pak se to stalo předmětem genetiky, tak je otázka, co je to uspořádanost. Jsou to ty molekuly nebo jsou to nějaké funkční celky? A když někdo řekne, charakteristika informace jako uspořádanosti je velmi vágní pro informační vědu, protože zase můžeme říct, že uspořádané všechno nějakým způsobem. Tak já odkazuju na to, že ano, je to tak, ale s tímhle problémem se nemusíme jako vědci informační moc zabývat. Stejně tak jako genetikové se nezabývají tím problémem té uspořádanosti molekul, protože oni mají funkční charakteristiku genu. Jako jistého uspořádání. Jako, taky je to problém, protože když se podíváte na definice, co je gen, tak existuje asi 5 různých možností, jak gen definovat. Molekulárně, to znamená chemicky, funkčně, to znamená gen je jednotkou nějaké dědičnosti, můžete to formulovat formou toho, že gen, kromě toho, že nese tu dědičnost, tak je nějakou instrukcí, nějakou zprávou, metaforicky řečeno, pro syntézu bílkovin. Takže těch přístupů je hodně, ale těm genetikům to nevadí, protože podle toho, v jaké oblasti pracují, tak s tím významem pracují. Je to vždycky záležitost toho kontextu. Sice neexistuje nějaká jednoznačná definice, co to je gen, jaké to je uspořádání molekul, ale vlastně biologům to nevadí, protože oni si mezi sebou v tom daném okruhu, v tom daném kontextu rozumí. To znamená, to, co by pro mě bylo nesrozumitelné, a teď je otázka, nakolik je to pravdivé nebo nepravdivé, s tím se ten biolog, ten genetik vypořádá. Já si myslím, že podobně to může být i v té informační vědě, že sice nemáme nějaké jednotné chápání toho, co je informace, máme přístupy, nemáme definice. Ty přístupy můžou být užitečné, ale pro toho informačního vědce to vlastně není důležité, protože on v rámci dané oblasti, když dělá nějaký výzkum a používá nějaké kvantitativní metody, tak si vystačí s tím, já řeknu, regionálním významem toho pojmu informace. On ví, že to není jako informace v tom smyslu, v jakém s tím pracuje biologie nebo fyzika, ale pro to jeho pojetí, pro tu informační vědu, to postačuje. No, tím jsem chtěl říct, že ten pojem řádu uspořádanosti je vlastně, je to problém, protože to je v podstatě jakási představa, která vychází už od té západní filozofické tradice, už od starých Řeků, který vycházeli z představy, že ta naše realita je odrazem nějakého řádu. Něčeho, čemu říkali logos, že to není chaos. Že ten náš svět je nějakým způsobem uspořádaný. A my v podstatě dneska už tohle zpracováváme možná na úrovni nějakého archetypu, na úrovni nějakého kolektivního nevědomí. A to je vlastně podobná situace, když Michal minule mluvil o té představě symetrie v přírodě. Jo? My máme pocit, že ne, že ten svět takový je, že je symetrický nebo uspořádaný. My dokonce chceme, aby takový byl. Abychom se v něm lépe orientovali. Jo, zase možná se můžeme vrátit k tomu Kantovi. My nevíme, jak ten svět vypadá bez toho, abychom se na něj podívali. Nevíme, jestli je stejně realistický, jako když ho realisticky vnímáme. Ale vlastně stačí to pro nás, pro tu běžnou orientaci. Pak máme ten význam slova informace jako obsahu nějaké zprávy, to je zase to, co tady tematizoval Jirka, obsah, význam, smysl, možná i pravdivost, hodnota nějaké zprávy. To je ten přístup epistemologický nebo gnoseologický, já někdy říkám komunikační nebo semantický. A když Jirka říká, že se vymezuje v informační vědě víc na tenhle aspekt poznávací, tak je to zase pro mě problematický přístup v tom, že tenhle přístup nejde oddělit od toho ontologického. A to se vlastně ukázalo hned na začátku, když Jirka začala mluvit o tom, že informace je to, co je, tak už vlastně nejsme v té epistemologii, ale už jsme zase zpátky v ontologii.
my to vlastně nemůžeme, jako když s tím pracujeme oddělit, my to můžeme oddělit v abstrakci, když se chceme bavit o jednom problému, o druhém, ale jako reálně ty věci spolu navzájem souvisí. A proto já bych řekl něco možná trošku jiného, jako možná námět do diskuze. Informace, pokud budeme o ní uvažovat jako o nějaké uspořádanosti, která nese nějaký význam, nějaký smysl, nese ten semantický aspekt, tak já bych řekl, že ten semantický aspekt, ten význam je vždycky kontextuální. Je to něco, co je vždycky v kontextu, v nějaké relaci, v nějakém vztahu k něčemu. A když si uvedeme ten příklad těch pravdivostních věd, tak Jirka tam měl, myslím, 2 plus 2 je 5. Samozřejmě matematik řekne, tahle věta není pravdivá. Ale mě napadl jiný příklad, kdybych, já nevím, psal nějaké aforismy k milostnému životu mladých lidí, tak můžu napsat aforismus formou matematického zápisu 1 plus 1 jsou 3. Samozřejmě z matematického pohledu je ta věta nepravdivá. Ale když to vezmeme jako metaforu dvou mladých lidí, který když jako vytvoří ten svazek a ten vztah a narodí se třetí, tak ta věta vlastně nese v sobě jistý smysl a význam, jistou pravdivostnou hodnotu, ale není to matematika, je to metafora. Když máme příklad s velerybou a s červenými botami, tak ta věta jako pro běžného člověka nemusí dávat smysl a význam, ale když to zasadíme do kontextu poezie nebo nonsensové literatury, tak to význam nese. To znamená, když je informace něčím, co je v kontextu, tak je ta pravdivostná hodnota, je vždycky, ona není absolutní, ona je relativní, protože se vždycky vztahuje prostě k tomu kontextu, který spolu utváří ten význam té informace, té zprávy. A k tomu jsem se chtěl dostat, protože to je jako kdyby ten posun, který se snažím reflektovat. To znamená, kdybychom mluvili o tom, že informace je vždycky něčím, co je, tak já tomu říkám, že to je ten přesun, a to k tomu se asi dostaneme příště, když budeme mluvit o ontologii, že je to ten přesun od substance k procesu. Informace je podle mě spíš něčím na způsob procesu, než něčím, co by bylo absolutní, neměrné, co by neslo nějaký trvalý význam. A to je hezky vidět na těch výrocích, dejme tomu, historie. No, Václav Havel je prezident České republiky. To už je neaktuální výrok, ale v tom daném kontextu on tu svoji pravdivostnou hodnotu nese a je informace i tehdy, když není pravdivý, podle mě. Protože ten procesuální přístup k vnímání informace vlastně říká to, že my získáváme znalosti nejenom těma pravdivýma tvrzeníma, jenom to, co je pravdivé o té realitě, ale my vlastně poznáváme tu realitu i tak, že formulaci těch nepravdivých tezí nebo nepravdivých věd vlastně očišťujeme tu plochu té pravdy. My se k té pravdě totiž můžeme přibližovat i tím způsobem, že formulujeme ty nepravdivé výroky. My sice nevíme, co pravda je, ale víme, co pravda není. A to je právě ta informace, která je pro nás důležitá. Já to uvedu na nějakém příkladě, možná se taky v rámci toho tématu informace a poznání k tomu ještě dostaneme. Těch teorií pravdy je několik, taková nejběžnější nebo možná nejintuitivnější, to je korespondenční teorie pravdy, která říká, že pravda je nějaká shoda našich tvrzení nebo našeho myšlení jako s realitou. Ale pak existuje teorie pravdy, která se říká koherenční, a ta se na to dívá trošku jinak. Ta se dívá na to, že pravdivé jsou takové věty nebo takové teorie, které nejsou v rozporu. A tam častokrát věci, nebo i, já nevím, jestli se díváte na kriminálky, já jsem se včera zrovna večer díval, jak je teď ten seriál na České televizi, kriminální podle těch skutečných případů, nevím, název tomu vypadlo. A u těch kriminalistů se právě častokrát objevuje ta korespondenční teorie pravdy. Když se dělá vyšetřování, když jste podezřelí z nějakého spáchání trestného činu, tak si vás zavolají a teď dělají to vyšetřování. Ptají se vás, kde jste byli, co jste dělali v pátek o 9:30 večer. A vy řeknete, že jste byli s přítelkyní v divadle. Tak vás pustí domů, máte alibi. A za týden nebo za 10 dní si vás zavolají zase a sedí tam jiný vyšetřovatel a ptá se vás na to stejně. Vy řeknete, no ale já už jsem to říkal kolegovi. A řekne, to nevadí, my si to projdeme ještě jednou. Tak se zase zeptá, kde jste byli teda ten pátek v 9:30 večer a vy řeknete, no vždyť jsem to říkal, byl jsem prostě s přítelkyní v kyně. To je důležitý moment,
Protože vy najednou řeknete něco jiného než předtím. Vy jako neřeknete, jako co je pravda, ale to tomu vyšetřovateli stačilo, neví, kde jste byli. Ale když řeknete jednou, že jste byli v divadle a po druhé, že jste byli v kině, oba ty výroky pravděpodobně budou nepravdivé, protože jsou jako v rozporu s tím, co se stalo. Nemohli jste být zároveň i v kině i v divadle. Takže pravděpodobně lžete, protože lež se pamatuje hůř než pravda. Že? Kdybyste byli v kině, tak si to pamatujete, že jste v kině nebo v divadle. A když jste si to vymysleli, tak můžete zapomenout na to, co jste si vymysleli. Takže ten vyšetřovatel sice neví, jaká byla pravda, ale ví, že lžete. Pro něj to je důležité, protože může s váma už dále pracovat jako s nedůvěryhodnou osobou. A proto se ty otázky kladou opakovaně a s jistým časovým odstupem, aby se ukázalo, nakolik prostě mluvíte pravdu, i když se k té pravdě jako těmi otázkami nemusíte dostat tím, že tu pravdu řeknete, vy vlastně usvědčíte toho pachatele na základě toho, že vám že. Takže teď nechci, aby to vypadalo jako nějaký návod, ale pokud byste si vytvářeli nějaké alibi, tak je dobrý si to pamatovat. Protože když to alibi bude po každé jiné, tak vám ta lež neprojde. Takže to jsou ty přístupy, které se dají použít, ale vždycky s nějakým omezením. Nikdy to není absolutní přístup ani pro tu informační vědu. A pak máme ten čtvrtý přístup, který říká, že informace může být i něco, co si vyměňují nějaká technická zařízení, počítače, mobily, prostě tomu, to, co čemu dneska říkáme informační technologie. A v tomhle významu CPEC říká, lepší by bylo označovat ten proces výměny informace jako proces výměny dat. To znamená informace jako data. A teď je otázka, když tady Jirka měl ty příklady s tou náhodnou sekvencí těch písmen, ono, když se na to podíváme, tak to nenese žádný smysl, žádný význam v tom přirozeném jazyku. Ale my nevíme, jestli ta sekvence, kdybychom byli, já nevím, v druhé světové válce v zákopu, my nevíme, jestli ta sekvence není nějak zakódovaná zpráva. To znamená, já tomu nerozumím, pro mě to význam nemá. Ale pro toho, kdo umí kód, tak to význam nese. A zase je to ten kontextuální aspekt. A teď je otázka, jako co s daty? Když to je něco, co si vyměňují počítače nebo informační technologie, tak tam ten semantický aspekt úplně odpadá, protože počítač nerozumí tomu, co zpracovává. On zpracovává jedničky a nuly. Je to pak informace nebo není, co se jako přenáší mezi těmi technologiemi? A my samozřejmě tam můžeme mít člověka, který pak to čte, jenže ta informace se pak musí samozřejmě z toho dvojkového kódu převést do nějakého smysluplného textu nebo nějakého vizuálního obrázku nebo zvuku, aby tomu člověk rozuměl, ale to je zase jenom úroveň toho kontextu. Takže já si myslím, že ta informace může být něčím, co jako primárně pro člověka význam nést nemusí. V těch technologiích to tak je. Tam jde o ten význam pro tu technologii, pro ten počítač. Já nemusím rozumět všemu, co v tom počítači probíhá. Mně stačí, že ten počítač funguje tak, jak má. To je jako důležité. Takový možná trošku pragmatický aspekt. Takže já jsem asi nepřinesl v tom svém vstupu nějaké úplně nové vědění o tom, co je informace. Jenom jsem se snažil poukázat vlastně na problematičnost všech těch jako přístupů. Že ono to vlastně není z hlediska filozofie informace až tak jako jednoduché a jednoznačné nebo absolutní, jako co to ta informace je. Jo, jestli to musí být vždycky to jsoucno. Já když učím sociální komunikaci, tak existuje taková hezká definice, která vychází z psychologie, která říká, nelze nekomunikovat. My i když mlčíme, tak vlastně komunikujeme. Předáváme tomu druhému nějakou informaci. Ale ona se vlastně nepředává jako verbálně. My nic neříkáme. Ona se jako předává situačně, v té situaci. Takže možná bychom mohli říct, z hlediska verbálního vyjádření tam není žádná soucnost. Ale z hlediska toho kontextu, když se pohádáte s partnerkou a budete mlčet, nebo bude mlčet ona, tak je to velmi jako důležitá informace o tom, že něco není v pořádku. Vy nevíte přesně co, samozřejmě možná to znáte, že jo, že někdo se zatne a konec. Jako nevíte, v čem je problém častokrát a jak ho řešit, ale alespoň vidíte, že ten problém je. Takže dává vám to nějakou informaci o té situaci, i když není to informace úplně jasná nebo úplně relevantní. Takže když jako se v sociální komunikaci říká, že nelze nekomunikovat, tak možná bychom mohli říct, nelze neinformovat.
Protože i když vědomě nebudu předávat nějakou informaci, i tím vlastně informuji, minimálně o té své neochotě vědomě informace předávat. No, já myslím, že asi jako vstup, já mám tady těch poznámek samozřejmě víc, ale abychom dali prostor pro vaše nějaké dotazy a otázky, tak... Nevypadlo tam jedno z těch čtyř projektů náhodou? No, měli jsme jako různorodost živých a neživých objektů, pak druhé to bylo jako uspořádanost nějakého systému, třetí bylo význam a obsah zprávy a čtvrté bylo data informačních technologií. Jestli jsem to neprotáhl moc času. Ještě máme čas diskuzi. Takže teď je prostor na vaše otázky. Nebo Jirka, pokud by chtěla reagovat na mě. Ano, asi jako chtěl jsem asi na víc věcí, a teďka si vzpomenu na to poslední, co jsi říkal, že jako nelze neinformovat. Je to tak, jako že jak já jsem říkal, i to nejsoucí vlastně poskytuje nějakou informaci, ale v podstatě tak, že musíme jako něčeho soucího dosáhnout. V tom smyslu, že no, když někdo nekomunikuje, tak si pomyslím, že nechce, jo? A mám nějaký pojem, takže zase něco soucího se vytváří a vzniká, takže i to jako nejsoucí vlastně se jak si převádí aspoň v našem poznání na to soucí. Jenže to nejsoucí, to je zase jako ten relační vztah. O nejsoucí my vlastně nemůžeme přemýšlet, protože nelze si představit nejsoucí. Ano, my si nejsoucí můžeme představit jenom jako absenci něčeho soucího. Jistě. To je, my si k tomu dojdeme, když budeme mluvit o informaci a fyzice, ale teď udělám možná takový krátký příklad. Když Tom Stonier v informační fyzice říká, že informace může mít nějaký nehmotný, nefyzikální nosič, kterému říká infon, tak on to uvádí na příkladu elektronových děr, excitonu. Když máte nějakou, já nevím, strukturu elektronů, dejme tomu v kovu nebo v nějaké molekule, to je jedno, tak máte prostě nějaké uspořádání elektronů. A teď se může stát, že z vnějšího prostředí přiletí nějaký vysokoenergetický foton a ten prostě, to je fotoelektrický jev, ten elektron vyrazí z té mřížky, z té dráhy atomové někam pryč a zůstane po něm jako kdyby díra. Taková jako vyprázdněná energetická hladina. A Stonier říká, že když těch dír bude víc, tak vlastně mění to uspořádanost té struktury. Ale vlastně tu informaci nesou ty díry, to znamená ta absence toho jsoucího je tou informací. Jenže tenhle příklad je velmi, velmi problematický a on vlastně popírá sebe sama a vlastně je to podobně, jak to říkal Jirka, protože my si můžeme představit světelnou tabuli, že jo, jak ve škole, když vejdete, tak jsou ty světelné tabule a vy můžete nějakou informaci, nějaký text, já nevím, vítáme vás, nebo tam bude čas, můžete vlastně vyjádřit dvěma způsoby. Buď tak, že rozsvítíte ty body, které nesou tu informaci. To znamená, světýlko bude vytvářet ten text, vítáme vás. Nebo to můžete udělat obráceně, jako rozsvítíte jako kdyby celek a to, co má nést tu informaci, bude vyple. To znamená, bude to černé, tmavé, vítáme vás. Tam vlastně budou jako kdyby ty díry. Jo, tu informaci bude nést ta absence těch světýlek. No jo. Jenže ta absence může nést tu informaci jenom tehdy, když je tam ten kontext těch elektronů nebo to pozadí rozsvícené. Takže vy sice můžete přenášet informaci prostřednictvím absence nějakého soucna, ale jenom vždycky v kontextu nějakého soucna. Jinak to nejde. Takže Stonier sice řekl, informace může mít tu nehmotnou povahu, protože může to být uspořádání, které není látkové, kde prostě chybí ty elektrony. Ale už pak neřekl důležitou věc, že tahle informace může být informací jenom tehdy, když je v látkovém prostředí, když je v látkovém kontextu. Takže ono vlastně není nezávislé na látce. Když řekne, že infon je nezávislý na energii a látce, tak proto vlastně nemáme zdůvodnění. Už vlastně je to hypostazování nějaké absolutní informace, která ale je spíš jenom nějakým metafyzickým konstruktem, než tou skutečnou situaci.
nějaké další otázky, připomínky, náměty? Zvážte, že chcete něco říct? Tak možná. Já bych chtěl reagovat na pana Stodolu. To bylo, myslím, kritérium B, ta informace, ta smysluplnost. Jak tam byla ta sekvence znaků, které jste říkal, že nedává smysl, tak nebyl by ten smysl tomu právě dát ten příjemce té zprávy, když třeba autor nezamýšlel vůbec žádný smysl, že by znaků nemohli právě jak interpretovat ten čtenář a vyhodit z toho něco, ale bylo by to plný pak ta informace. Tam vlastně záleží, co je tím subjektem. Subjektem. No tak tady v tomto pojetí je ten subjekt je příjemce informace. A že tahle podmínka byla kladena jako podmínka objektivní, čili jako vlastnost té sekvence těch znaků samotné. Jo? A podle mého názoru samozřejmě uživatel informace může jí přikládat nějakého smyslu, ale mně spíš šlo o to, jestli ten smysl nějak nese jako samotná, jo? bez toho zásahu toho subjektu. Spíše jako je to určitý odraz toho, jak ona vznikla, a spíš toho subjektu vysílače, jo? Ale ten, o něm jsem tam neuvažoval, ale v tomhle smyslu jako skutečně to berte tak, jako že je to něco, že ta sekvence buď nese nějaký smysl sama o sobě, nebo ho nenese, ale ten subjekt, který přijímá, o tom jako rozhoduje. Možná takový příklad, teď jsem si vzpomněl, může být slunečné záření. Tam nepředpokládáme, že by slunce vědomě kódovalo do slunečního záření nějaký obsah zprávy nebo nějaký smysl. Prostě slunce vyzařuje a to je celý. Ale když se na to slunce bude dívat fyzik a bude to záření zachytávat, tak na základě těch frekvencí, na základě toho frekvenčního spektra, může vlastně zjistit chemické složení toho slunce. Jo? Může říct, kolik tam je v té dané chvíli vodíku, helia a dalších prostě prvků. Takže jako on dostane smysl a význam té zprávy, i když tam jako na úrovni jako kdyby tvůrce té informace, což je vlastně slunce, jako žádné kódování nebylo. Takže zase to je otázka toho kontextu a otázka té interpretace. Jinak interpretuje sluneční záření fyzik, jinak slečna, která se opaluje na pláži a pro ní význam toho slunečního záření je vlastně pragmatický, že bude hnědá. Jinak ten význam v uvozovkách interpretuje rostlina, která potřebuje to sluneční záření pro metabolismus a pro přežití. To je docela zajímavé, co všechno se z toho spektra dá vyčíst. Můžete zjistit, jak je ta hvězda stará, jakou má vnitřní strukturu. Můžete zjistit, jak vznikla, odkud vznikla, jestli má souvislost s okolními hvězdami, nebo jestli se tam dostala nějakým úplně jiným procesem. To znamená, že ta hvězda jakoby o sobě a prostřednictvím toho spektra vykládá jakýsi velmi složitý příběh, o kterém ovšem jako nemá sama vůbec žádné tušení. Že? To jsou prostě relativně jako jednoduché rovnice, které jako souvisí s tím, prostě jak láme spolu. Tady to dostáváme se na pole, které je dosti jako tížné, ale já se totiž domnívám, asi zastávám ten přístup, že informace může být bez toho člověka, který přijímá. Prostě můžeme mít sdělení, aniž by to sdělení někdo přijal, ale nemůže být bez sdělovatele, nemůže být bez toho vysílače. A můžeme uvažovat tedy o tom, jestli hvězda jako je vědomým vysílačem, no, kdybychom vlastně uvažovali v intencích teismu a řekli, že prostě Bůh je stvořitelem hvězd, tak v podstatě je i takovým primárním nebo sekundárním vysílačem tady těch zpráv. Vůbec celý svět vlastně nás informuje, protože je vlastně stvoření inteligentní bytosti. Jo, tak takhle bych to asi viděl, jakože ta informace má toho inteligentního tvůrce,
i u těch přírodních věcí. Samozřejmě, když přeme tady toho inteligentního tvůrce, tak potom vlastně musíme říci, že některé informace tedy nemají vlastně inteligentního tvůrce, nemají ten příbačák, dostavuje trošku jiné pojetí tady té komunikace. To je to teistické pojetí, je na jednu stranu možná můžeme mít pocit, to mám nějak extra rozmyšlené, že zachrání nějakou křídu jevů, a na druhou stranu může být jako velmi problematická scéna na tom systému, protože když já vám to něco říkám, tak říkám vám to já, jakožto tady to konkrétní soucnu, nebo vám to říkám já, jakožto projev toho inteligentního designéra, jak je možné, že já a Jiří a Marie říkáme různé věci, když jsme každý projevem téhož ve standardním modelu inteligentního designéra. To znamená, že tam může docházet k jakýmsi problémům, jak je vlastně jako možné, že ve světě existují třeba jako nepravdivá sdělení. No, tak samozřejmě jako to teologie řeší, nebo filozofie, ontologie Boha řeší pomocí pojetí sekundárních příčin, které jsou autonomní vlastně, které jsou svobodné a mohou vlastně jednat sami za sebe. Ale proto toho modelu přináší celou řadu jako dalších podmínek, které musíme... Jistě, ale je to vlastně ta otázka, pokud někdo říká, jako třeba myslím Luciano Floridi říká, že informace tedy v jeho pojetí může být bez informovaného, tedy bez toho, kdo přijímá, ale nemůže být bez vysílače. Jo? A když tedy my se zamyslíme, nebo přijmeme tady toto pojetí a zamyslíme se teda, kde se bude přírodní informace, kde se bude informace od těch struktur, které vznikly přirozeným vývojem, nebo tady jsou vlastně bez zásahu člověka, tak v podstatě musíme přijmout tu tezi toho inteligentního designera, což myslím si, že není jeho intence, jo? Protože on neuvažuje o informacích v tom smyslu, jakože je získáváme od věcí, ale on spíš jeho pojetí je propoziční, čili informace se získá pomocí určitých výpovědí, čili vlastně věty, které my vlastně vyslovujeme, takže on to nemá tak široké. Ale když se podíváme na to z tohoto globálního pohledu, tak můžeme přemýšlet tady o těchto věcech. Já bych ještě možná řekl v tom pojetí, které nepočítá s tím nějakým inteligentním stvořitelem nebo původcem té informace, tak jiná možnost, jak interpretovat smysl a význam těch zpráv nebo informací, které vlastně nepochází od člověka, ale jsou výsledkem nějaké přirozené evoluce, a můžou to být hvězdy, můžou to být živé organismy, tak tam se dá vlastně uvažovat nad evoluční koncepcí poznání. To znamená, my přijímáme ty informace v podstatě adekvátně a teď jako neřešíme to, nakolik to, co vnímáme, je skutečným odrazem toho reálného světa nebo ne. My to vnímáme adekvátně, protože tu adekvátnost prověřila ta evoluce. Jo, ta verifikace, to není jako kdyby teoretický aspekt metodologie vědce v tomhle případě, ale je to o tom, že organismy, které nevnímaly adekvátně tu informaci z vnějšího prostředí, tak nepřežily. Když si vezmete kvasinku, která prostě žije někde v džbánu nebo v demižonu s hroznovou šťávou, tak ona musí poznávat ten svět té hroznové šťávy adekvátně a musí mít nějaká čidla na ten cukr a jít za tím cukrem, jo, protože ona je z toho živá. Když jako nepoznává správně, tak na druhé straně demižonu prostě umře hlady. Takže ona jako přežijou jenom ty kvasinky, které poznávají adekvátně, najdou ten cukr z kního a prostřednictvím toho metabolického procesu vytvoří alkohol. A podobně i my můžeme říct, že jako já nevím, nakolik poznáváme ten svět skutečně takový, jaký je, ale pro mě je tohle v podstatě jenom akademická otázka, nedůležitá. Já můžu vycházet nebo přiklonit se k realistickému pojetí poznání proto, že mé poznání je výsledkem právě těch milionů let evoluce. A kdybych nepoznával adekvátně, tak tady nejsem, nepřežiju.
Jo, když můj imunitní systém není schopný rozpoznat alergeny od cizorodých látek, no tak mám problémy. Zdravotní. Nemusím přežít, nebo ta moje kvalita života bude horší. Já myslím, teda, já už jsem to říkal několikrát, ale já se domnívám, že tady tohle dokazování adekvátnosti je jako bytostně kubové. No, protože my jako vlastně musíme něco předpokládat, my musíme předpokládat adekvátnost, abychom mohli tvrdit adekvátnost. No. Totiž my musíme vlastně říct, že my máme adekvátní poznání, abychom poznali to, že existuje nějaká evoluce. Jo? Abychom řekli, že ta evoluce existuje, tak musíme ji adekvátně nahlédnout. Jo? A ta evoluce zpětně zase říká, že vlastně adekvátně poznáme, protože evoluce nás k tomu vlastně vybavila. Že je tam takovýhle kruh. A je to možná jako třeba otázka těch různých teorií v tom smyslu evolučním. No, do jaké míry je evolučně výhodné zastávat evolucionistické hledisko? Jo, já nevím. Možná, že ano, možná, že nějaká hlediska jsou úplně, která tomu protiřečí, jsou třeba evolučně výhodnější, třeba nějaké teistické nebo inteligentního designu, třeba i to promnožení lidí jako takový, že jakože teisté mají více dětí než ateisté a tak dále. Takže ono to přináší takovéhle problém. Jasně, ale teď je možná, když to posuneš do té roviny, tak se bavíme trošku o něčem jiném, protože když mluvíme o nějaké teorii, nakolik teorie může být obhajitelná v rámci prospěšnosti přežití, tak už vlastně mícháme dva typy evoluce. Jo, mícháme tady tu přirozenou evoluci, která se jakýmsi způsobem odvíjí od plození a schopnosti reprodukce a paralelní existence nějakých teorií. A samozřejmě, když budeme vnímat evoluci kultury, což jsou vlastně ty vědecké hypotézy nebo teorie součástí kulturní evoluce, tak musíme říct, že teorie jako výtvory lidského poznávání nebo sociokulturního poznávání jako můžou být v rozporu s tím biologickým přežitím. Jo, tam to není o tom. A skutečně máš pravdu, že ten náboženský pohled nebo teistický pohled může být pro přežití jako evolučně výhodnější. Tak jako evolucionisté dokonce interpretují náboženství jako vysoce jako organizační a stabilizační prvek v procesu evoluce. Protože když máte nějaký společnou interpretaci světa, tak vlastně to drží tu skupinu pohromadě a je zjištěno, že přírodní národy, které měly velmi silné náboženské cítění nebo magické cítění, tak přežívaly lépe než takoví ti, kteří to zpochybňovali. Takže jako my můžeme zdůvodnit funkci náboženství a vlastně v těch náboženských teorií, že z hlediska jako podpory těch genů mají vyšší význam a vyšší roli. Ale to je jako kdyby trošku jiný problém. Jo? My teď se bavíme o té schopnosti těch jednotlivých teorií vysvětlovat nebo popisovat tu skutečnost, abychom dostávali nějaké možná smysluplné odpovědi. Ale v tu chvíli, jako, ano, my můžeme uvažovat o pragmatickém pojetí a o tom, jak ona odpovídá tedy na tu potřebu té evoluce, na tu potřebu přežití. Ale evolucionisté přece takhle o teorii evoluce neuvažují, že ne? Oni považují prostě za pravdivou docela v korespondenčním slova smyslu. Já bych to neházel do jednoho pytle, jo? Že by to bylo jenom jako jedna z evolučních, prostě evolučních, evolucí vzniklých teorií, která vlastně jako každá jiná pomáhá přežití, nebo že je to v podstatě pravda jako. Já bych to takhle jako asi neformuloval, nezobecňoval, protože i v současných teoriích evoluce je těch proudů jako několik, dokonce i když budeme popisovat mechanismy přírodního výběru z toho hlediska makroevoluce, tak tam nemáš jako jednoznačně dominantní
směr, to není jako dneska už ten neodarwinismus, že jo, nebo halalocentrismus Dawkinse, tam jsou různé alternativní teorie, buď to je teorie přerušované rovnováhy, nebo zamrzlé evoluce, takže ono jako, když někdo řekne evoluce, to je podobně jak filozofie informace, jo? To není jako jednolitá nějaká koncepce, pokud je, tak víte, že už to není vědecká teorie, ale je to nějaké dogma, jo? Stává se z toho ideologie a samozřejmě jsou evolucionisté, kteří jsou víc ideologové než věci, ale to se stává jako v podstatě v jakémkoliv typu poznání a přesvědčení. Ale jako evolucionista, jako vědec, on jako nemá dogma, evolucionista vlastně jako věci nemůžou říkat, tohle je pravda. Protože věda není jako formulování pravdivých výroků z hlediska té absolutnosti té pravdy. Jo? Ve fyzice to taky tak. Jako někdo nemůže říct, teorie strun je pravdivá. Teorie strun může být užitečná pro vysvětlení nějakých specifických případů. Já si myslím, že implicitně to tam v té vědě je prostě, že jako přece vědci nebádají pro to, aby objevili nějaké nepravdy, které sice fungují, ale jako nejsou pravdivé. Já myslím, že v té vědě prostě je to cesta za pravdou a lidé se tam mýlí nebo se té pravdě přibližují, ale jako ten hnací motor tam podle mě bude vždycky, jako, že chceme adekvátně poznat skutečnost. A já myslím, že ti evolucionisté to také tak cítí, jakože... To jo, ta motivace, já s tím souhlasím, s tím nemám problém. Ta motivace skutečně může být v tom, že se snaží interpretovat tu skutečnost takovou, jak se nám jeví, jo, v rámci nějakého vysvětlení. Já jenom tvrdím, že evolucionista v rámci vědeckého přístupu nemůže mít nějaké definitivní slovo, tohle je pravda a takhle to bude na věky, jo? To nemá ani fyzika. Když si vezmeš jako období středověku nebo raného novověku a jako kdyby tu situaci geocentrismu, tak to taky byly jako výsledky vědeckého poznání. Dneska víme, že se mýlili, že to takhle není, ale to jako nesnižuje tu hodnotu té teorie toho geocentrismu. Ona v té době byla jako špičková a vysvětlovala tu realitu nejlíp, jak to šlo. Jo, to nebyla chyba těch věců, že to nepoznali lépe. Konec konců, že heliocentrismus taky není pravdivý, tak jak si ho představovali potom, no, i když to jako se považuje za nějaký lepší model, tak přece jenom... Takže ono je vždycky potřebné jako vidět ta tvrzení a ty teorie v tom kontextu. Já jsem minule vlastně o tom mluvil v souvislosti s těmi anachronizmy. Jako my nemůžeme dneska říct, že geocentrismus je nepravdivý. Jako absolutně tohle tvrzení vlastně neplatí, protože když to zasadíme do té doby a do toho dobového poznání, tak tam jistá míra těch předpovědí vycházela. A na základě čeho dneska u těch neverifikovatelných teorií, nebo dokonce nefalzifikovatelných, na základě čeho my můžeme jako říct, jestli jsou pravdivé nebo nepravdivé. Jo, jako nikdo dneska neřekne, jestli ta černá díra ústí pak na druhé straně nějakou bílou. To jsou prostě teorie, které jsou neuvěřitelné, ale jako zase nikdo neřekne tomu fyzikovi, ty jsi blázen, že se jako tím zabýváš. A tak tam když... ta falzifikovatelnost poprvé už v podstatě nejde, nebo teorie multivers, že? To je taky otázka, to prostě nelze dokázat, nebo dokázat, nelze falzifikovat nějakým způsobem, protože ty jednotlivé vesmíry spolu nemůžou nějak komunikovat, takže vlastně detekce toho vesmíru je nemožná. Ale sedí to do nějakého matematického modelu, no, tak je to otázka. Takže tady myslím si, že už i ta fyzika vzdává jako tu poprovskou linii, že by považovala všecko, co je vědecké, za falzifikovatelné, taky už to vlastně nebude pravda úplně. Ty jsi chtěl asi reagovat? Já asi ne. Já myslím, že už máme pomalu konec. Pokud tedy vy máte ještě nějakou jednu krátkou otázku, tak by mohl být prostor. Já už jsem působil, že to by bylo moje medlo. To by bylo. A příště máme jaké téma? Příště nás čeká ontologie, takže si myslím, že se dostaneme k jedné otázce, která tady neúplně zazněla, ale která si myslím, že pro pochopení toho konceptu informace je jaksi zcela kruciální. Totiž jestli má smysl v dnešní době hovořit o subjektu a objektu jako o dvou oddělených soucnech, které spolu v podstatě neinteragují nebo interagují velmi málo,
a nebo jestli je potřeba najít něco, čemu se říká raně moderní paradigma nebo Foucaultovský přístup nebo něco takového. Takže to je pozvánka na příští setkání.